Ahoj mládeži, vás srdečně zdravím. Mluvíme o kázání Pána Ježíše Krista, které pronesl nahoře, a kde mluví o lidech, kteří jdou cestou, která je Pánu Bohu nějak milá, kteří jdou cestou života, kteří jdou cestou, kterou před námi otevírá i Pán Ježíš Kristus. Mluvili jsme o blahoslavenství, o lidech, kteří pro tento svět vypadají jako ztracenci, ale před Bohem jsou vyvolení a vzácní. Pán Ježíš u nich říká i toto. Vy jste světlo světa. Nemůže zůstat skryto město ležící nahoře. A když rozsvítí lampu, nestaví pod nádobu, ale na svícen a svítí všem domě. Tak, ať svítí vaše světlo před lidmi, aby viděli vaše dobré skutky a vzdali slávu vašem Otci nebesích. A mluvili jsme o tom, že když Pán Ježíš Kristus blahoslavenství popisuje vlastnosti těch, kteří jdou cestou Kristovou, cestou Boží, tak o nich mluví, jako že to jsou blahoslaveni. A návazně na to blahoslavenství říká, vy jste sůl země, a teď říká další podobenství, další příměr, vy jste světlo tohoto světa. Světlo je potřeba. Bez světla prostě nemůže dobře fungovat život. Když jsme dlouho ve tmě, nedělá nám to prostě dobře. Světlo je něco, co v životu potřebujeme, co nám dodává naději, co je něco, co opravdu touživně vyhlížíme. Řada lidí opravdu přes dobu zimy, kdy se zkracují dny, kdy toho světla je opravdu méně, nezažívají vnitřní pohodu, naopak v létě té pohody mnoho. Řada lidí, kteří žijí na severu, kde je třeba půl roku polární noc, tak opravdu to psychicky zvládají někdy opravdu hodně těžko. Světlo je potřeba. Světlo je potřeba pro každého z nás. A tak Pán Ježíš nazývá ty lidi, kteří jdou za ním a kteří žijí tak, jak on chce, byť to svět třeba nevnímá pozitivně, dobře, byť třeba nad nimi upovržlivě pozvedá nos, tak jsou to lidé, kteří jsou světlem pro tento svět. A často, když třeba jsou to lidé pronásledování, nebo lidé, kteří touží po spravedlnosti, nebo jsou to lidé mírní, tiší, chudí v duchu, tak často spíše zakouší to odmítnutí, možná takový tu nadnesenost určitě u druhých lidí, možná zažívají neúspěch, protože věci, pro které žijí, se někdy prosazují pomalu. A Pán Ježíš Kristus chce pozdvihnout a říct, vy jste strašně důležitý. Vy jste jako sluneční světlo pro rostlinku, která díky němu může růst. A tak i když zakoušíte něco z toho, chcete být s těmi blahoslavenými, tak to někdy může přinášet ze strany světa nepochopení nebo nějakou určitou nadnesenost, něco, co nás moc netěší. A na druhou stranu my můžeme zakoušet od Boha pravý opak. On říká, vy jste to koření tedy té země, vy jste ta sůl, něco podstatného. A nebo ještě víc, vy jste to světlo tohohle světa. A pokud znáte Janovo evangelium, tak najednou tady to přirovnání nabyde na síle, protože světlem světa nazývá Pán Ježíš Kristus právě sám sebe. Já jsem světlo tohoto světa. A tak i když ty, kteří žijí tak, jak mluví v blahoslavenstvích, on sám nazývá také světlem, tak tím jasně říká, ano, oni jdou cestou, kterou jdu já. Oni jsou odlesky mé slávy. Oni také září do tohoto světa. Jsou něčím důležitým pro tento svět. A tak vám přeju, abyste následovali v každý čas Pána Ježíše, abyste šli za ním, abyste měli profil osobnosti, tak jako Pán Ježíš popisuje v těch blahoslavenstvích, aby právě ta slova o soli, o užitečnosti, o světle, o tom nepostradatelném pro tento svět, mohla platit o vás, o každém z nás. Věřím, že když s Bohem jdeme, tak to tak prostě je. Jste světlo světa. Bůh vám žehnej.